Dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám na tiskové konferenci k lázeňským voucherům. Vítám zde paní ministryni pro místní rozvoj Kláru Dostálovou. Dobrý den. Vítám zde taky pana náměstka Davida Kopice pro sekci regionálního rozvoje. Dobrý den. A šéfa Czech turismu Jana Hergeta. Dobrý den. Nyní bych poprosila paní ministryni o úvodní slovo. Tak, já moc děkuju za to slovo a jsem samozřejmě moc ráda, že jsme se tady sešli v tak hojném počtu, protože dnešním dnem se vlastně oficiálně spouští program, to znamená slevový voucher do lázní. My jsme, musím přiznat, ten program spustili již včera večer a dali jsme vlastně tu možnost, aby lidé už se seznámili s webem, se kterým vás za chviličku seznámíme. A k této vlastně minutě máme staženo už více jak 15,5 tisíce voucherů. To znamená jednoznačný důkaz o tom, že skutečně lidé chtějí trávit dovolenou v Česku, že se těší do lázní, že taky se potřebuje trošku zrehabilitovat, zrelaxovat a že samozřejmě ta nabídka těch lázní je skutečně na místě. Lázně nejsou jenom pro nemocné lidi nebo pro jenom bohaté lidi, tak jak se tomu často ty přílepky dávají, ale skutečně to je pro širokou veřejnost a myslím, že i lázeňská místa budou velmi vděční a velmi dobře se postarají o české hosty, na které se velmi těší. Ten voucher je v hodnotě 4 000 korun, dosáhne na něj každá osoba starší 18 let, která má vlastně zdravotní pojištění v České republice. Mnoho seniorů mi volalo, zda se to tedy týká i na ně, protože oni žádný zdravotní pojištění neplatí, tak samozřejmě za seniory platí zdravotní pojištění stát, takže samozřejmě ano, vztahuje se to i na seniory. Podmínka tohoto voucheru je, že musí strávit v lázních minimálně 6 nocí a absolvovat minimálně 5 procedur. Voucher je vlastně ke stažení na webové stránce Kudy z nudy, ale dostane se na něj klient lázní nebo host lázní i z webu ministerstva, nebo stačí přijet do lázní a samozřejmě ten voucher mu stáhnou přímo lázně, to znamená, není potřeba, buď si ho ten klient tiskne, nebo ho může mít v mobilní aplikaci. Dneska samozřejmě mnoho z nás má chytré telefony, to znamená i takto lze ten voucher uložit. Já si myslím, že asi tolik na úvod, jenom od rána samozřejmě běží i infolinka, pokud potřebují klienti pomoci, jak vyplnit voucher nebo s nějakými problémy. Kolegyně mě hlásili, že od rána od 8 hodin už vyřídili více jak 300 telefonů, to znamená je vidět, že skutečně se lidé doptávají a o tyto vouchery mají zájem. Důležité je, ten voucher je platný od 1.7., to znamená ode dneška, do 31.12. letošního roku, s tím, že to zúčtování potom bude až do konce ledna. Ten celý systém je nastaven tak, že klient vlastně si zarezervuje pobyt v lázních, buď online, to znamená do těch poznámek, do toho rezervačního systému, už napíše to číslo voucheru, se kterým to spáruje přímo to lázeňské zařízení a to klient dostane tu slevu hned při placení, to znamená okamžitě mu bude odečtena sleva 4 000 korun a následně to vyúčtování je mezi lázeňským zařízením a státem. Seznam těch lázeňských zařízení, které samozřejmě se registrují do tohoto projektu, je už nyní na webu jak Ministerstva zdravotnictví, tak samozřejmě na našich webech. Je to opravdu široký seznam. Pokud by se doregistrovávaly další zařízení lázeňská, tak samozřejmě ten systém budeme průběžně doplňovat, tak aby ta nabídka té lázeňské péče byla co nejširší. Tak jenom asi ukázat, jak ten voucher bude vypadat, pokud by si ho lidé stáhli fyzicky. To znamená, vidíte, že to je velmi jednoduchý. Samozřejmě vyplní se tam jméno, příjmení, pak samozřejmě tam to číslo voucheru, toto číslo, které se pak vyplní na tom rezervačním systému, nebo samozřejmě ho musíte zaregistrovat, pokud i telefonicky komunikujete s příslušnými lázněmi. A na základě takto, byť fyzicky vytištěnému, nebo samozřejmě v mobilní aplikaci, ten voucher můžete uplatnit a potom vlastně následně tu slevu dostanete, jak už jsem říkala, přímo na tom konkrétním místě. Je samozřejmě důležité, i pokud si rezervujete pobyty, ať už na srpen, září, říjen, tak vždycky do toho okénka v rámci toho rezervačního formuláře, pokud komunikujete přímo s lázněmi, tak abyste ten kód udali. Zároveň jenom asi ukázat, jak ten voucher bude vypadat, pokud by si ho lidé stáhli fyzicky. To znamená, vidíte, že to je velmi jednoduchý, samozřejmě vyplní se tam jméno, příjmení, pak samozřejmě tam to číslo voucheru, toto číslo, které se pak vyplní na tom rezervačním systému, nebo samozřejmě ho musíte zaregistrovat, pokud i telefonicky komunikujete s příslušnými lázněmi. A na základě takto, byť fyzicky vytištěnému, nebo samozřejmě v mobilní aplikaci, ten voucher můžete uplatnit a potom
potom vlastně následně tu slevu dostanete, jak už jsem říkala, přímo na tom konkrétním místě. Je samozřejmě důležité, i pokud si rezervujete pobyty, ať už na srpen, září, říjen, tak vždycky do toho okénka v rámci toho rezervačního formuláře, pokud komunikujete přímo s lázněmi, tak abyste ten kód udali. Zároveň se nám i množí dotazy, zda toto je vlastně platné, pokud třeba jedete přes cestovní kancelář. Samozřejmě ano, pro nás je vlastně ta pobídka nebo ta nabídka těch lázní tím hlavním motivem pro celý ten projekt. Tam už samozřejmě pak záleží na vztahu mezi cestovní kanceláří a těmi lázněmi. Prostě pokud i když klienti mají přes cestovní kancelář, tak mají nárok na ten slevový voucher, aby si to takto mohli uplatnit. Už jsme tam? Už jsme tam. Výborně. To znamená, musíte poměrně jednoduše vyplnit formulář, jméno, příjmení, datum narození, protože formuláře pro osoby nad 18 let, všeobecnou zdravotní pojišťovnu, nebo pojišťovnu zdravotní, protože to je pro všechny občany, kteří mají trvalý pobyt a platí zdravotní pojištění, odsouhlasit všechny souhlasy, vypsat kód, aby to nebylo zneužitelný stroj a jenom dát odeslat. Automaticky se vám vygeneruje voucher, který si buď můžete stáhnout nebo vytisknout do telefonu, případně do iPhoneu nebo do Androidu, anebo si ho vytisknete normálně do PDFka. Co si myslím, že je hrozně důležité, že na portálu Kudiznud je i spousta dalších atraktivit, to znamená, že nejenom dostanou voucher, ale i se dozví ty informace, které v lázní můžou dělat, kam můžou vyrazit na výlet a v podstatě jak strávit svou kvalitní dovolenou v Česku. Děkuji za názornou ukázku. Pokud paní ministryně chce něco doplnit. Já bych ještě jenom doplnila, protože kdybychom se pojeli na ten portál Kudy z nudy, tak samozřejmě tam právě, když si vyberete, teď abych někoho neurazila, jedu do Jáchymova nebo jedu samozřejmě do Karlových Varů, tak tam právě ten portál nabízí, že ten klient nejenom, že se doví o tom lázeňském místě, ale i spoustu volnočasových aktivit. Protože když si plánujete dovolenou, tak chcete samozřejmě vědět, co v tom místě pobytu všechno můžete dělat. A tady to najdete všechno na jednom místě, což je samozřejmě také velmi dobré pro ty hosty, že si mohou ty pobyty naplánovat. Budeme to doplňovat i o informace, protože třeba jižní Čechy potom mají svoje vouchery, Karlovy Vary mají svoje vouchery, to znamená, jak se to lze vzájemně kombinovat, na co to lze využít, tak aby skutečně to plánování té pěkné české dovolené stálo za to. Přesně, tyhle ty články tam máme, takže když někdo jde do Znojma, tak kromě našeho lázeňského voucheru si může použít Znojmo za DAX, případně další voucher, všechno tam už teďka je, včetně neobjevených skvostů v České republice. Děkuji za doplnění. Tak, zhruba máme 1 miliardu k dispozici do toho 31.12.2020, tak to máme spočítáno, samozřejmě se to pohybuje různě, máme to napočítáno na maximální obsazenost, jo, což samozřejmě ten počet bude, tak je to někde 250 až 300 tisíc voucherů. My jsme vlastně na začátku řekli, že to je podpora všech vlastně seznamů poskytovatelů léčebně rehabilitační péče, to znamená, kteří mají certifikaci a jsou registrovaní na ministerstvu zdravotnictví. Proto jsem na začátku říkala, že je potřeba samozřejmě to i jakoby spojit s tímto seznamem a nám se vlastně tyto poskytovatelé lázeňské péče registrují do toho systému a pod každým, že to jsou třeba i konkrétní akciové společnosti a pod tím je třeba 5-6 hotelů, takže je potřeba samozřejmě vždycky pak přes ten portál Kudy z nudy si tu nabídku takto rozšířit. Možná je důležité doplnit, že ty lázně s tím musí souhlasit, to znamená, není to povinné, takže teďka aktuálně na Kudy z nudy nejsou samozřejmě všechny zařízení z toho seznamu, ale všichni, kteří souhlasili s tím, že se zapojí do tohoto programu. Aktuální počet, který je zveřejněný, je 68, přičemž my samozřejmě dostáváme, já osobně, spoustu telefonátů, kdy se můžeme doregistrovat, neměli jsme dost času na rozmyšlenou a podobně, takže my budeme prakticky každý den ten seznam aktualizovat a věříme, že se nakonec přihlásí všechny lázně, které jsou schopny ten pobyt v tom příštím půlroce nabídnout. Tak co se týká dětí, tak ne, já jsem říkala, že to je pro osoby starší 18 let, které mají trvalý pobyt a platí si veřejné zdravotní pojištění nebo mají zdravotní pojištění v České republice. Co se týká těch pobytů, které přesahují, to znamená, jsou tam tak vzhledem k tomu, že těch minimálně 6 nocí samozřejmě splní a těch 5 procedur taky, tak po dohodě s lázněmi i tam, kde to jsou přesahy mezi červnem a červencem, když tam je v tom červenci minimálně ještě těch 6 nocí, tak by ten voucher uplatnit mohl. Tak my se držíme toho, že slevy se nesčítají, to znamená, nelze to sečíst oba dva vouchery, ale co třeba radíme hostům, pokud jsou v Karlových Varech a jsou tam třeba na 3 neděle, tak mohou samozřejmě na první týden uplatnit slevu od státu, na druhý týden slevu od Karlových Varů. To znamená, takto si to vlastně mohou propojovat, protože pro nás je tam zásadní těch minimálně 6 nocí, ale že by se sčítal na jeden týden obě dvě ty slevy, to nelze.
Možná je důležité doplnit zase, že ten voucher můžete si vyzvednout dvakrát. To znamená, když chcete jednou do Luhačovic, jednou do Karlových Varů, tak si můžete stáhnout jako jedna osoba dva vouchery a využít to dvakrát. Není to limitovaný jeden voucher na jednu osobu, což je myslím taky docela důležitá věc.